prosím vás, trošku, já jsem vám rozdala pracovní listy, my se dneska budeme bavit o problematice podnikatelského záměru. Podnikatelský záměr do podrobna budete sestavovat až v příštím školním roce, kdy budete mít předmět management a tam je součástí plánování, protože podnikatelský záměr v podstatě je první věc, kterou musí podnikatel sestavit v okamžiku, kdy se snaží nebo kdy zahajuje svoji podnikatelskou činnost. Já vám teďka pustím tady prezentaci, která se týká právě podnikatelského záměru a jeho sestavení. Měl by být věrohodný, měl by tedy nějakým způsobem představit nezasvěceným podnikání toho konkrétního člověka. To znamená nějaká titulní strana, jména zakladatelů, adresa firmy, nejdůležitější body, které tam jsou, to znamená obsah, úvod, charakteristika toho předkladatele, jestli je to právní forma, nebo jakou má právní formu, nebo jestli je to živnostní. Předmět, odbornost, popis podnikatelských aktivit a podobně. Pak tam musí být průzkum trhu, protože my přesně musíme vědět, jestli jsme schopni pokrýt našimi službami nebo výrobky požadavky zákazníků. No a my se můžeme podívat na ten náš pracovní list a vezmeme první úkol, který tady máme. Takže já vás poprosím, vemte si pracovní listy a můžeme vypsat otázky, na které by měl podnikatel znát odpověď při zpracování podnikatelského záměru. Takže jakou otázku byste si z toho, co tady bylo řečeno, z toho byste si vybrali? Co musíte vědět? Určitě jste si i v ekonomice říkali, než zahájíte podnikatelskou činnost, musíte si odpovědět na nějaké otázky. Na jaké? Takže dobře, takže. Jaký obor, čem se podniká? Kde? Jestli se podnikat sám nebo s někým? Ano, právní subjektivita, ano. Kdy? V jakém časovém horizontu? Takže určitě tyhle ty otázky jsou pro nás důležité, tak si je tam můžeme napsat. Tak si tam poznamenejte. Takže otázky, které bychom měli znát při zpracování podnikatelského záměru, čili předmět podnikání je první věc. Místo podnikání. Právní subjektivita. Rozsah podnikání. Další, pro jaký účel může být podnikatelský záměr zpracován? Dobře, vy když budete chtít začít podnikat, a vy jste si to určitě říkali v ekonomice na učebních oborech, vy jste se bavili o tom, že když chcete začít podnikat, tak musíte sestavit nějaký podnikatelský záměr. A abyste byli skutečně podnikatelé, abyste opravdu věděli nebo měli na to nějaké oprávnění, tak musíte být zapsáni kde. Záleží, jakou právní formu podnikání zvolíte. Takže v obchodním rejstříku, pokud budete kdo? Podnikatel. Obchodní společnost. A pokud budete podnikat na základě živnostenského oprávnění, tak živnostenského rejstříku. Takže určitě tam po vás budou chtít zpracovat podnikatelský záměr. Takže si tady můžeme napsat, že ten účel je za prvé zahájení podnikání, zápis do obchodního nebo živnostenského rejstříku. Potom další věc. Vy začnete podnikat, ale předpoklad, že budete mít dostatek vlastních finančních prostředků, je možný, ale není to jisté. Takže co uděláte, když nebudete mít dostatek vlastních finančních prostředků? Půjčku si vezmete v podobě úvěru u banky.
banka si vás bude chtít prověřit, zda jste věrohodný klient či nikoliv, a bude chtít o vás vědět, co možná nejvíc. A právě z toho vašeho podnikatelského záměru se toho co nejvíc dozví. Takže za druhé, doložit tři žádosti o úvěr. Doložit tři žádosti o úvěr. V případě koncesované živnosti, když musíme mít nějakého učitele, Takže v případě tedy, že budete mít koncesovanou živnost, tak budete muset to doložit určitě i tady. Další. Ta trojka. Zamyslete se nad tím, jaký podnikatelský záměr pro vaše případné podnikání byl atraktivní, jak pro vás jako podnikatele, tak pro případné investory a banky. Jinými slovy, jaký obor podnikání si myslíte, že by byl lukrativní v dnešní době? V jaké oblasti by se dalo podnikat docela asi výhodně? Zkuste to vypěkovat. Co zákazníci by asi tam žádali? Když bychom měli nějaký průzkum, nebo co by bylo žádoucí? Třeba, jo? Takže oprava elektrotechniky, dobře. Pak třeba založení různých e-shopů. No, to je docela, nevím, třeba ženy, které jsou na mateřské dovolené, tak určitě nějaký takový prodej, který nějaký výrobku, které doma vytváří. Tak určitě to mě bude zajímavé. Tak co je podle vás překážkou rozvoje podnikání v České republice? Tak co si myslíte, že je to překážkou? Co si myslíte, že bude tou překážkou největší? Dobře, výborně. Počáteční kapitál. Počáteční kapitál určitě je poměrně náročná záležitost, protože vy pokud nebudete mít vlastní, tak určitě budete muset zažádat o ten úvěr. A tady zase vy víte, že banky si klienty prověřují, protože potřebují mít jistotu, že ten počáteční může ten úvěr bude vrácen, budou zaplaceny úroky. Dobře, co myslíte, že další by mohlo být problém? Konkurence. Výborně, konkurence, dobře. Zase záleží, v jakém oboru budeme podnikat. Protože pokud to bude obor, který je celkem fragmentovaný, tak asi to podnikání bude docela tam uchytit se na tom trhu, bude docela náročné. Dobře, co ještě dál byste mohli považovat za nějakou překážku? Kvalifikovaní zaměstnanci, výborně. S kvalifikovanými zaměstnanci víte, že v současné době je to docela problém, protože z hlediska nezaměstnanosti, z hlediska využití kvalifikace třeba technických oborů, je hodně velká poptávka. Co myslíte legislativa? Myslíte si, že by to byl problém, nebo je to cesta schůdná? Je k kterým oboru, takže možná i ta legislativa. Dobře. Tak potom tady tu pětku přeskočíme. Šestka. Zamyslete se na tím, jaký typ se může podnikatel dopustit zpracování podnikatelského záměru. Já tady prosím vás na tu prezentaci pustím ještě dál. Tady vidíte ten průzkum, tak už jsme měli. Technologie výroby, to znamená nějaký popis toho technologického procesu, požadavky na výrobní zdroje. A pak tady máme tu marketingovou činnost, která je vlastně v rámci propagace, nějaká reklama, předpokládané náklady na propagaci, tvorba cen, ta cenová politika, personální a prostorové zajištění, to znamená počet zaměstnanců, školení, a další věci, které tady jsou. A poslední to je, čeho prosím vás, je finanční plán na první dva roky. Ten finanční plán, my se pohybujeme pořád v oblasti předpokladu. Není tady nic jistého, všechno může dopadnout úplně jinak. Ale v rámci toho finančního plánu tady vidíte plánované investice, zdroje financování,
zakladatelský rozpočet. Rozpočet je vždycky porovnání příjmu a výdajů, po případě nákladů a výnosů. To znamená, v momentě, kdy budete dělat nějaký rozpočet, tak se dostanete do fáze, kdy budete muset mít nějaké předpokládané náklady. Ať už to jsou náklady na materiál, zaměstnance v podobě mzdových nákladů, ať už jsou to náklady na provoz toho podniku. Příjmy, to je adekvátní, pokud vedete tedy daňovou evidenci, to z účetnictví víte. Výnosy, předpokládané výnosy, potažmo tedy výdaje, tak to máte tržby, které získáte z prodeje, takže vy musíte udělat nějakou kalkulaci prodejní ceny. Zase k tomu musíte využít znalosti o přímých a nepřímých nákladech. Takže tohleto všechno jsou věci, které vy uděláte jakoby s předpokladem, že tady možná to takhle bude fungovat, možná ne. A to jsou právě ty nejčastější chyby, že špatně odhadneme naše možnosti. Jo, takže chyby, které se dopustíme při tom zpracování, takže špatný odhad rozpočtu, špatné nastavení finančního plánu. Co ještě bychom mohli udělat špatně? Co ještě bychom